Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Příjemný, krásný, dobrý večer, dámy a pánové, od mikrofonu vás zdraví Vítek, posloucháte Svobodný vysílač, máme něco kousek po 19. hodině, jsme tu opět zpátky s našimi pravidelnými programy. Dnešní pořad natáčíme v cyklu Občané poškození státem ve spolupráci s Institutem Aleny Vitáskové. Původně jsme se měli sejít sice ve studiu, ovšem nouzový stav a koronavirová krize nás přinutila k tomu, aby jsme hledali nouzové řešení, náhradní řešení, alternativní řešení, jsme také alternativní rádio, tak jaké jiné řešení bychom měli hledat. Spojili jsme se na Skypeu, spojili jsme se prostřednictvím skypových linek, nikoli tedy ve studiu. Takže omluvte sníženou kvalitu zvuku, nedá se bohužel s tím nic pořádně dělat. V centru veškerého našeho dění stál investiční fond Konzus. V jeho představenstvu seděl třeba první polistopadový ministr financí Ivo Svoboda s jeho poradkyní Barbarou Snopkovou, nebo krátce také současný prezident Miloš Zeman. Fondu předsedal doktor Vratislav Schleyer. Náš dnešní host, doktor Jan Mareš, tvrdí, že tento investiční fond Konzus byl vytunelovaný a několik desítek milionů z tohoto fondu mělo proudit jako černé peníze do pokladny strany ČSSD. V roce 1998 se údajně zastřelil makléř Karel Šinca, u kterého byly peníze uskované. Po jeho údajné sebevraždě šly najednou tyto peníze na účty ČSSD, když byla strana v tomto roce zvolená. Co se začalo dít potom, raději ani nechtějme vědět. Někteří lidé jsou přesvědčeni o tom, že jistí státní zástupci a soudci nejsou nezávislí, rozhodují neobjektivně a že jejich rozhodování lze označit jakkoliv, jen ne nestranným. V dnešním příběhu se na jeden takový případ podíváme podrobněji. Půjde o falšování protokolů, lži o výpovědích svědků anebo souzení obžalovaného bez přítomnosti jeho obhájce. Vše údajně na politickou objednávku vlivných kruhů. Skutečnosti, za které by běžný člověk šel bručet do basy. Ne, tak soudci, kteří prý v tomto státě mohou všechno. Nejprve vás obviní a vaši nevinu musíte teprve dokázat. Tedy přesný opak práva, jak jsme se ho všichni učili ve škole. Zdali je tomu opravdu tak, se můžeme přesvědčit sami v dnešním příběhu na Svobodném vysílači. Vítám tu tady doktora Jana Mareše. Dobrý den, pane doktore. Dobrý večer. A Zbyňka Prouska, detektiva lovce šmejdů, který spolupracuje s Institutem Aleny Vitáskové a který má také některé poznatky k příběhu. Zbyňku, ahoj. Ahoj a také zdravím naše posluchače. Dobrý večer. Úvodem pořadu chci ještě podotknout a zdůraznit. Pokud níže účastněné a jmenované osoby nebudou souhlasit s výpovědí, budou jich chtít rozporovat a uvést věci na pravou míru v souvislosti s jejich osobou a vlastním angažmá a okolnostmi, za kterých je budeme citovat. Máte k případu konkrétní fakta nebo informace, kterými můžete doložit vaše tvrzení? Klidně se mě prosím ozvěte. Napište mě na studiový e-mail uvedený pod studiem Tapin Radio v sekci studia na stránce svobodný-vysílač.cz a můžeme se dohodnout. My vám velmi rádi poskytneme exkluzivní prime time, to znamená hlavní večerní vysílací čas s poslechovostí několika desítek tisíc posluchačů. A můžete klidně vyložit vaší vlastní verzi ze svého pohledu. Naším cílem není nikoho poškozovat, osobně proti nikomu nic nemám, ale naším cílem je dopátrat se skutečností tak, jak všechno reálně probíhalo. Takže skutečně nemáme problém, pokud se cítíte být poškození verzí líčeného příběhu nebo třeba i negativními okolnostmi kolem vaší osoby. Zavolejte v pohodě, domluvíme se, absolutně žádný problém. Rozhodně je to lepší, než si honit triko kdesi na soudech a podávat trestní oznámení, honit se několik let a za 2-3 roky, víme, jak rychle pracují naše české soudy, nikdo nebude vědět, o co vůbec šlo. Zatímco takto bude kauza ještě v živé paměti lidí. Jednoduše nabízíme férový přístup na bázi dohody. Tak, pane doktore, když se váš příběh odehrával, v jakém časovém rozmezí? Tak v podstatě všechno začalo v roce 1996, kdy jsem založil společnost, která se zabývala nákupem a prodejem akcií. A měli jsme zájem tedy koupit nějaký podíl ve fondech, který by byl pro nás jako ekonomicky výhodný. Tehdy jsem se seznámil s panem Šimsou, což byl licencovaný makléř,
který měl právo obchodovat s akciema. Každá společnost, která obchodovala, musela mít takového makléře ze zákona jako odpovědnou osobu. A ten mi doporučil fond Konzus s tím, že v tomto fondu pracoval, že ten fond má prostě zajímavé portfolio a že získat tam podíl by pro nás bylo výhodné. Čili to moje první setkání bylo teda v roce 96. Tak to bylo v roce 1996. Aby totiž posluchači rozuměli celé složité struktuře příběhu, zkusme zjednodušit základní osu příběhu na skutečnosti, které se odehrály. V centru dění stála tedy strana ČSSD a investiční fond Konzus, do kterého jste investoval. Co to bylo za fond a jací lidé ho založili? Podotýkám, že vy jste do toho fondu vstoupil v roce 1996. Ten fond, k tomu se zanedlouho dostaneme, byl založený o 5 let dříve, to znamená, vy ty události před tím rokem 96 znáte pouze z vyprávění, ale jsou natolik medializované, abychom věděli, že jsou opravdu relevantní. Takže kdo ten fond založil a za jakých okolností vznikl? Takže ten fond založil pan Schleyer. Založil ho teda 30.12.1991 a hned tedy 31.12. si odnášel vlastně registraci toho fondu, což byla ta rychlost velmi neuvěřitelná, ale pan Schleyer se vždycky chlubil tím, že měl známosti, že má známosti na soudech, politice a tak dále. Já vím, že v tom fondu byl, jak se, myslím, mi sám říkal, dnešní prezident pan Zeman, ten tam byl několik měsíců. Pak tam vlastně byl i pan Miller ještě, ten, což je vlastně pan Petr Miller, který byl pak později za ČSSD, myslím, ministrem práce a sociálních věcí. Ano. A pan Schleyer se vždycky chlubil tím, že vlastně to je fond pro ČSSD, že je založený proto, aby ji financoval, aby zajišťoval tedy tok peněz a že on vlastně z tohoto hlediska má takovou podporu, že vlastně že je nepostižitelný. Pro pochopení příběhu bychom si měli vysvětlit pozadí Vratislava Schleyera ještě, který tento investiční fond Konzus založil a který bude tvořit jednu z klíčových postav našeho příběhu. Kdo byl Vratislav Schleyer? On totiž pocházel z prognostického ústavu, měl kontakty na vysoké představitele STB minulého režimu, je to tak? Ano, ano. Je to tak, dokonce on se jednou vychloubal, já samozřejmě nemůžu říct, jestli je to pravda nebo ne, ale že vlastně byl jedním z těch, kteří se dostali k nějakým materiálům STB, když se odvážili se Bartolomějské ulici někdy v 90. letech, a že má teda materiály a že o kdekom ví, kde co. Ale říkám, je to jeho vyprávění. Taky trošku vždycky s určitou nadsázkou, jako když se opil, tak s určitou nadsázkou prostě tvrdil takováhle tvrzení. Ale ty známosti samozřejmě měl, jednak už tím, že teda byly součástí jeho fondu, kde on byl předsedou, a jednak třeba i já jsem byl přítomen tomu, kdy vlastně volal třeba tehdejšímu ministrovi financí, panu Kočárníkovi, během asi nějakého odpoledne, okamžitě byl na něj přepojený a normálně si sykali, takže ty známosti tady určitě byly. Takže měl známosti na vysokých místech tehdejších vládních představitelů. Totiž ministr Kočárník byl totiž jednou z postav, kterého Jana Lorencová označila za jednu z řídících postav právě ohledně lehkých topných olejů LTO v 90. letech. To je jenom taková vsuvka do našeho příběhu. To znamená, že Vratislav Schleyer, zakladatel investičního fondu Konzus, měl kontakty na vysoké představitele. Dokonce myslím, že Miloš Zeman byl pozvaný i na jeho narozeniny, nebo to byl naopak, jak to vlastně bylo? Ano, na jeho narozeniny a on se ženil před několika lety a byl i na jeho svatbě, že docela oficiálně. Zároveň byl pan Schleyer i kamarádem pana Šloufa. Byli, oni se vlastně spolu občas setkávali někde u nich doma, má vilu na Spořilově a tam pořádal různé takové ty akce. Takže Vratislav Schleyer fond Konzus založil a navíc tato osoba z prognostického ústavu se chlubila politickými kontakty a konexemi na bývalé STB. Kdo další se objevil v představenstvu tohoto fondu Konzus, jsme si prozradili, v představenstvu tohoto investičního fondu se objevil také. Kromě Miloše Zemana figuroval tu třeba i polistopadový ministr financí Ivo Svoboda s jeho poradkyní Barborou Snopkovou. Ivo Svoboda byl ve vězení mezi lety 2005 až 2008 za vytunelování společnosti Liberta a v roce 2017 zemřel. Takže tito lidé byli členi představenstva investičního fondu Konzus. Jenom abychom si opravdu jaksi namapovali ty základní postavy, sestavili si vztahovou vazbu těch osob, které kolem tohoto investičního fondu Konzus probíhají. Zbyňku, společnost Liberta je z tvého teritoria, loviště Mělníka. Jaké máš poznatky o tom? Tak společnost Liberta, to je už taková, bych řekl, opravdu
starší historie. Vím, že to je, je to teda v podstatě historie mimo můj zájem, mimo to moje lovení, a není to dokonce ani moje loviště, protože mělník, tady není potřeba ty šmejdy lovit, oni tady jsou. Je potřeba je lovit na jejich napříč republikou nebo i v zahraničí, kde teda páchají ty svý podvody. Tady to je pouze taková, já bych řekl, líheň, taková lépka a líheň šmejdů. Nicméně ono, ten Liberta rovná se mělník, nebo rovná se městomělník. Je to bývalý závod, bývalá továrna, bývalá fabrika tady mělníků. Je známá jejím vytunelováním. Vím, že povídá se, že v tom právě byli namočení nějací vysocí politici, nebo dokonce snad příslušníci vlády. Jména teda k tomu pochopitelně nevím, už je to zase minulost několik let dozadu, hodně let dozadu. Ale je potřeba k tomu dodat, že ten mělník je opravdu takový město náhod. Jo? Tady je to všechno soubor čirých náhod. Tady prostě šmejdi jsou náhody, náhoda. Zkusme se držet té Liberty, Zbyňku, abychom to nerozsekávali nějaké. Jasně. Takže Liberta, kauza prostě, která tady byla, znova opakuju, už tenkrát se hovořil o tom, že to je jakási kriminalita bílých límečků, když použiju tady ten pojem. A mělo by se jednat o vytunelovaný podnik. Tak, pane doktore, jak jste se stal součástí toho investičního fondu? Zakoupil jste nějaké akcie, kolik toho zhruba bylo? No, bylo to něco mezi 17 až 20%. A vlastně v té době jsme tam byli největší akcionář. Pan Šlejer to bral tak, že on má politické krytí, že jemu se do fondu nikdo jako nemůže dostat, takže on prostě nepočítal s tím, že by to někdo jako byl schopen koupit. Když jsme se stali tedy tímto vlastníkem, tak jsme se snažili zjistit o tom fondu, jako jakým způsobem funguje, jak hospodaří. Zjistili jsme, že v podstatě nevedl účetnictví, ani neudělal veřejně obchodovatelné akcie, jako obchodovat se s ním mohlo, ale nebyly veřejně, což byl tehdy zákonná povinnost. A vlastně to vedl tak, že on tam dělá prostě cokoliv, všechno, a všichni ostatní mu to vlastně jenom přikyvovali. Takže bylo to takové řízení panem Schlerem, bez toho, aniž by tady byla nějaká jako ekonomická vazba, aniž by to mělo teda prospěch pro akcionáře. Vy jste se stal tedy největším akcionářem investičního fondu Konzus s téměř 20% nebo s kolem 20% akcí. Kdo vám vlastně doporučil koupy těch akcí fondu? Protože vy jste si nezjišťoval tyto skutečnosti ještě předtím, než jste vůbec vstoupil toho fondu. Tak já jsem vlastně vycházel ze zjištění toho pana Šimsy. Jsem tam předtím pracoval a on říkal, že prostě ten fond má poměrně kvalitní akcie, jako v tom fondu, co vlastní. Takže by bylo jako dobré tam nějaký podíl zakoupit. S tím, že v podstatě, jak my budeme akcionáři, tak zákon umožňuje svolat valnou hromadu, nebo představenstvu ho přímo nařizuje, že kdo tehdy měl, myslím, na 10%, tak prostě měl právo, aby mu byla svolaná valná hromada, no a aby se tam hlasovalo a měl nějaké představitele v tom představenstvu. Čili naše představa byla, že vlastně získáme nějaký majetek v tom fondu a že budeme mít zástupce představenstva. To znamená, že další ústřední klíčovou postavou, kterou tu mapujeme, je Karel Šinza. Karel Šinza je licencovaný makléř, advokát, který tehdy stál v rámci toho fondu. Byl makléř Karel Šinza obeznámený s praktikami zakladatele fondu Konzuse Vratislava Schlejera? Tak on to samozřejmě věděl a znal. On říkal, že prostě on si tam vládne, dělá si tam, co chce. No ale tak já jsem to bral z hlediska, že jsou nějaké zákony a že prostě ty zákony mají platit pro každého, že prostě jestliže tedy někomu nařizují svolávání valných hromad, nařizují mu vedení účetnictví a vedení těch akcí, že prostě je potřeba to tedy i právně dát do pořádku a ten fond prostě vést tak, jak to zákon jako předepisuje. Takže přece jenom to jmění, které vycházelo z těch akcí, jste předřadil před určitou rizikovost, která z toho mohla pramenit. Ano, ano. Uh-huh. Popravdě řečeno, tehdy všechny fondy byly rizikové, protože vlastně, jak víte, tak ty privatizační fondy povětšinou dopadly špatně, skoro všechny byly vytunelovány, což byl vlastně i záměr, teda, musím říct, toho způsobu vytváření těch investičních fondů. Jo, privatizační.
Vy jste tedy následně začal pozorovat velmi neprůhledné praktiky, které vyvolávaly značné podezření. Začal se dít to, že investiční fond Consus ignoroval akcionáře, nesvolával valné hromady podle zákona, nevedl žádné účetnictví. Snažil jste se na tyto praktiky upozorňovat předsedu představenstva fondu Consus Vratislava Schleiera? Jak reagoval? Tak samozřejmě, já jsem s ním jednal, on už tehdy, když jsme získali ten podíl, tak byl velice nespokojený, že to je prostě jeho fond a jak si někdo dovoluje prostě tam získat podíl. Později jsem se seznámil s panem doktorem Popovičem, který byl, myslím, také člen představenstva nebo dozorčí rady, ten tam vedl nějakou dobu ty právní záležitosti. A on mě potom seznámil tedy i s panem Schleierem a s panem Schleierem jsem měl několik jednání. Tam jsem se s ním chtěl dohodnout, nebo respektive já jsem se s ním v podstatě vždycky dohodl. My jsme si sedli takhle odpoledne, on vytáhl nějaké láhve vína a dohodli jsme si tam tedy, co se bude dít, že tedy nám někoho dovolí do toho představenstva dát, že samozřejmě nějak svolávalnou hromadu, jenomže to teď třeba není akutní a tak dále. No, během 2-3 dnů už zase všechno bylo úplně jinak. On prostě zase se rozhodl nějak úplně jinak a řekl prostě, že nic volávat nebude, že nic volávat nemusí, že on si to prostě udělá takhle. Takže my jsme ho pak žádali oficiálně vždycky o svolání valné hromady, on ji nesvolával, požádali jsme soud, ten nařídil svolání valné hromady, samozřejmě tu valnou hromadu on potom nějakým způsobem jako musel udělat, nebo respektive svolali, myslím, tehdy soud, ale 20% nestačilo na to, aby se tam mohlo většinově hlasovat. Čili musela být svolaná náhradní a tu se soud odmítl svolat. Takže vlastně situace byla taková, že skoro nebylo možné, prostě, aby akcionáři si svolali valnou hromadu. Dobře, to znamená, že akcionáři neměli možnosti, jakým způsobem řídit ten fond nebo spoluřídit fond. Ano. Jak probíhaly ty finanční transakce, které měly zapříčinit to, že budou stoupat akcie, že se budou zhodnocovat? Jak tedy ten fond vůbec podnikal? No tak on vlastně nepodnikal skoro vůbec. Tam byly třeba akcie Žďasu a akcie dalších českých podniků a pan Schleier to dělal tak, že vlastně on měl ještě poradenské družstvo a vždycky chodil do těch podniků a jednal tam jako z pozice toho akcionáře toho fondu, ale faktury si pak nechával proplácet do toho poradenského družstva. Čili on takovým jako způsobem vlastně tuneloval ten fond. Těm akcionářům vlastně on nechtěl nikdy dát nic. Že on se mi jednou i smál a říkal, proč vy tím platíte za ty akcie, teď jako jednou to bude zadarmo. Jo, to prostě on nechtěl nikdy nic platit, že akcionářům. To byl jeho fond a on to bral, že to je jeho. A co jste se tedy následně dozvěděl o podnicích v portfoliu investičního fondu Consus v rámci faktur, které měly ty firmy proplatit? No, tak ty podniky, tak tím, že on tam byl akcionář, tak oni vlastně mu jako platili vždycky nějaké částky, aby vlastně hlasoval tak, jak oni potřebují. Tehdy, když v té divoké privatizaci, tak vlastně každý se snažil za jakýkoliv okolností si nakoupit akcie vlastních podniků, využíval k tomu těch peněz těch podniků, využíval těm peněz těm fondů. Takže pokud on s těmi podniky jako souhlasil, tak u němu žádné problémy nedělal. No a on vlastně měl tuto taktiku dál, že bude vlastně obhospodařovat ty akcie v tom fondu a že bude tedy vytahovat z těch podniků, které vlastní peníze. Takže vy tvrdíte, že Vratislav Schleier měl tunelovat firmy spadající do portfolia fondu Konzu s tím, že jim podstrkoval faktury na proplacení čeho vlastně? No, poradenské činnosti, protože on vlastně vždycky jakože jim něco poradil, nebo jim něco napsal. To je klasika, nebo poradenská činnost. No, prostě to je jasné, prostě tím nemůžete, vám nemůže nikdo nic popřít. Stačí napsat 3 stránky něčeho, že ten podnik má, no nevím, zlepšit kulturu ubytování a vlastně máte fakturu a to je jedna věc, že jo. A druhá věc byla, že on ještě měl připravený plán, kdyby ho někdo ohrozil v tom fondu, což jsme byli teda my. Ten plán se jmenoval Ješel, podle zkratky Jemelík Schleier, ale není to ten pan Jemelík z toho Šalamouna, ale údajně nějaký pan Jemelík z Brna, kde on měl připraveno, jak se ty fondy rozkrádaly, tak on to měl písemně připravený. A to spočívalo v tom, že prostě se akcie z toho fondu prodávaly za strašně nízké ceny a zase strašně vysoké se zase kupovaly zpátky. To byl princip vlastně toho tunelování těch podniků. Takže během třeba půl roku, tím, že strašně nízko prodáváte a strašně vysoce nakupujete, tak vlastně všechny akcie dostanete pryč a ještě ten fond vlastně prodělá. Takže tohle to mělo připraveno konkrétně na ty akcie z toho fondu. To byla pak naše obava, co s tím, když tam máme takový podíl.
aby nám prostě vlastně nezůstal ten fond bez ničeho. Ale na to by protělal v podstatě i pan Schleyer. No, ale ty peníze, které by vlastně jakoby Saxo získával, by šly do toho poradenského družstva. Aha, chápu. Jo, abychom... to prostě, no, tam už byl sám, že jo, poradenském družstvu, tam už to už nebyla vlastně společnost akciová, veřejná, kde byste se mohl stát podílníkem nebo mít, to už bylo vlastně jenom jeho. Abychom Vratislava Schleyera bezdůvodně nenařkli, neobvinili z ničeho, máte pro tato vaše tvrzení nějaké důkazy? Tak ten plán ještě jednak existuje a jednak mi byl předložený vlastně tím panem doktorem Popovičem, ten už tady bohužel nežije. Já jsem ho i předložil soudu. Soud řekl, že ho to tady jako nějak nezajímá, že mu to jako jedno. Ale prostě nebyl jsem jediný, kdo o tom plánu věděl, věděl o tom třeba i pan Kolařík a tak. On se tím v podstatě jako i vychloubal, že v podstatě v momentě, kdy ho někdo ohrozí, takže v tom fondu nic nezbyde. To jsou v podstatě pořád verbální výroky, to znamená, že my to nemůžeme pořádně prokázat. Zda se tím opravdu chlubil, zda měl ten plán připravený. V podstatě to je vaše verze příběhu. No, ten plán jako je písemný, existuje, ale já jsem dával návrh, aby se třeba prověřilo písmo nebo prověřila ta listina s jinýma listinama, ale to soud zamítl a já to jako nemám z čeho udělat. Takže začalo by prostě prověřit, zda to třeba bylo psané na jeho tiskárně nebo psacím stroji, nebo jak je to psané, s těmi jinými dokumenty, které má. To by vlastně postačovalo. Možná se to prokáže, možná ne, já nevím, jestli to udělal někde jinde. Víte, kde to psal, ale to by měl být jako jedna z věcí, která by soud měl vlastně dělat. Ano, k tomu se potom dostaneme v průběhu soudu, který potom následoval za několik let po těchto událostech. Zbyňku, pokud by si ty se stal součástí valné hromady, která by nemohla být svolaná kvůli těmto záležitostem, kvůli své voli předsedy představenstva, lze najít cestu ven z tohoto marazmu, jak postupovat, aby bylo možné nějakým způsobem s tím pracovat dál? Tak já se přiznám, že vůbec nemám představu, jak bych tady postupoval, protože zaprvé já se prostě v zákonu o korporacích a vůbec akciových společnostech přiznám na rovinu, nevyznám, neorientuju, ale když to poslouchám, tady ten příběh takovým prostě opravdu jenom nezúčastněným uchem, tak podle mýho názoru to zakládá tady určitý podezření, že prostě je tady něco špatně, minimálně to, co tady pan doktor zmiňoval, to nevedení účetnictví a podobně, jo. Takže já si myslím, že tady taky padlo, že to řešil už nějaký soud, takže ten soud by se tím rozhodně zabývat a ty orgány činné v trestním řízení by se tím zabývat rozhodně měli. Tady nejde o to, co si myslím nebo nemyslím já, nebo jaký s tím já mám zkušenosti. Já tady v podstatě jsem jakoby delegát institutu Aleny Vytázkové, ale myslím si, že právě se a určitě se k tomu propracujeme, se k tomu měla nějak postavit především policie, že jo? Co já, ale policie by se tím měla zabývat. Policie se k tomu postavila bohužel způsobem, který není příliš jaksi vhodným, nicméně to budeme probírat po písničce. Doktor Jan Mareš a detektiv Zbyněk Prousek jsou hosty na Svobodném vysílači, posloucháte Studio Tapin Radio, od kterého vás zdraví Vítek a my po písničce budeme pokračovat dále v našem pořadu. Hezký večer. Příjemný dobrý večer, Svobodný vysílač je tu stále s vámi, po písničce vás tu opět zdraví Vítek na našich vlnách. Doktor Jan Mareš a detektiv Zbyněk Prousek jsou hosty u nás na Svobodném vysílači. Tento pořad natáčíme v cyklu Občané poškození státem ve spolupráci s Institutem Aleny Vytázkové. Pokračujeme dále v našem povídání. Nakonec se některé valné hromady fondu Konzus uskutečnily, ale jak podle vás postupoval Vratislav Schleyer v rámci spisu založeného u soudu třeba? Doktor Jan Mareš. Tak on samozřejmě pak nakonec část představenstva rozhodla, že prostě se jednak obává nějakých přesně právních důsledků z toho jednání pana Schleyera a umožnili svolání valné hromady. Takže my jsme uskutečnili valnou hromadu, ale bez pana Schleyera a v době, kdy tady nebyl. Tam prostě došlo k tomu, že dva členové představenstva to svolali, ale pak to zase odvolali, když on se vrátil, že on jim řekl, že prostě si to s nima vyřídí. No a tu valnou hromadu jsme teda udělali, podali jsme návrh na obchodní rejstřík, aby tam zapsal a pouze dva členy, jako se sedmi jsme tam chtěli mít. My jsme tam jako nepotřebovali žádnou většinu, my jsme prostě jenom chtěli vidět do účetnictví a vidět, jak se zachází s majetkem. A dali jsme návrh na obchodní rejstřík. Schleyer přijel a říká, že tohle to nikdy nezapíšeme. A hned druhý den se ztratil ten spis. Ta soudkyně, která to měla na starosti, tak ta ho prostě založila někam do archivu, kde ho nikdo nemohl najít.
Asi po dvou, třech měsících se najednou z ničeho nic zase ten spis teda objevil. Ale on se tím přímo chlubil, to mi přímo říkal, že mu ta soudkyně prostě ten spis schovala a že prostě až on bude mít dostatečnou pozici, tak až si ty věci vyřídí s představenstvem a tak dále, takže se zase spis objeví, co se přesně stalo. Protože prostě on na tom obchodním rejstříku, tedy krajském obchodním soudě, měl opravdu dobré známosti. Tehdy se jednalo o kolik peněz zhruba v rámci těch akcií? No tak my jsme měli podíl, který jeho hodnota byla asi kolem 70 milionů v těch, řekněme, 20. On sice podle základního jmění je tam jakoby víc, ale reálná hodnota byla tak těch 70-80 milionů. Ale šlo o to, že my jsme jako chtěli, aby se ten fond dál fungoval, že? Aby vlastně pokračoval, aby ty akcie nezmizely nikam, jako se to dělo u většiny fondů. No a aby prostě normálně prosperoval, protože ty akcie nebyly úplně špatné, aspoň částečně. No a to, když jsme se tady dozvěděli, že jako s ním není možné jako jakkoliv se bavit, dal ty svoje politické známosti a bral to, že s ním nikdo nemá, tak vlastně došlo k blokaci toho portfolia. Že? Tam část představenstva zablokovala ty akcie, aby nemohlo dojít k tomu plánu Ješel, aby nemohli být prostě rozkradeni. Tím způsobem, jak jsem vám vysvětloval, tím prodejem za málo. To znamená, že tehdejší majetek fondu Konzus ve výši 70 milionů korun byl zablokovaný? Ne, to byl jenom náš podíl, těch 70 milionů. My jsme nikdy jako neblokovali nic jiného než náš podíl. Že? My jsme, tam byl větší majetek. Ten majetek měl, on měl celkem asi 500 milionů základní jmění a řekněme, že nějakých 300-400 milionů bylo skutečný jmění, protože ty akcie neměly tak vysokou hodnotu jako to základní. Takhle bych to vysvětlil. Ano, to znamená, že váš majetek v hodnotě 70 milionů z těch celkem 400 zhruba milionů byl tedy zablokovaný, převedený na advokáta fondu, toho jsme se jmenovali v prvním stupu, pan doktor Popovič, ano. A tam byl tedy zablokovaný, jenže tehdy akcie ztrácely na hodnotě, bylo nutné je prodat, aby se zvyšovala jejich hodnota a proto makléř Karel Šinca podepsal s předsedou představenstva fondu Konzus Vratislavem Šlajerem kupní smlouvu. Vy jste také tu smlouvu podepsal, co stálo v té smlouvě? Ano, já jsem tu smlouvu podepsal, tehdy pan Šinca přišel a říká, podívejte se, ty akcie budou klesat, to byla teda jeho teorie, a je potřeba je prodat, místo toho budou prostředky a z ty prostředky se případně může dál obchodovat. Tak si jsem v podstatě souhlasil s tím, že on řekl, že tedy smlouvu dohodne. Po nějaké době přišel a přinesl mi teda kupní smlouvu, která byla panem Šlajerem podepsaná, nebo se to aspoň tak domníval, jsem se tehdy, a tak jsem si ji přečetl a v podstatě jsem ji podepsal. To bylo vlastně celé. Tam vlastně šlo o to, že se ty akcie prodají a zase, abychom teda nebyli, že my necháváme nějaké prostředky, takže ty prostředky zase budou znovu uložené někde v notářské úschově nebo u advokáta tak, aby samozřejmě na ně ani my, ani pan člen jsme nemohli dosáhnout, aby nedošlo k tomu, že by někdo se tím chtěl třeba obohatit. Obdržel nakonec předseda představenstva fondu Konzus Vratislav Šlajer peníze od makléře advokáta Karla Šimzy. No bohužel k tomu skutečně takhle došlo. Pan Šimsa mi asi týden před mým začením řekl, že prostě na něj byl vyvíjen velký tlak, že prostě měl velké problémy a že ty peníze panu Šlajerovi předal. Ono ostatně si to konstatuje pak v té smlouvě z toho 36., že tady že byla zcela plně uhrazena cena a že tedy jsou všechny vztahy mezi námi a fondem, případně panem Šlajerem, vypořádán. Říkám, měli zůstat tedy zablokované v advokátní úschově, to měl zařídit pan Šimsa, ale jak říkám, tvrdil mi, že podlehl tlaku a že je tedy nakonec panu Šlajerovi vyplatil. Jaké máte tedy písemné důkazy, abyste mohl tvrdit, že Vratislav Šlajer peníze získal od Karla Šinzy, abychom ho opět neobviňovali z ničeho? Tak nakonec prostě se našly nějaké doklady, které, jednak se našel tedy originál té smlouvy. Ona původně prostě zmizela spolu s účetnictvím. A našel se originál, který jsem předložil v soudu. Nejprve teda byla na něj udělaný znalecký posudek, že to je listina pravá, a později teda byl udělán i znalecký posudek, že i ty podpisy jsou pravé. Je to teda smlouva, která je panem Šlajerem vlastnoručně podepsaná. Takže to je jeden doklad. Ale potom se ještě objevovaly různé falzifikáty a různé další doklady. Na všechny jsme dělali znalecké posudky, později tedy. A jeden doklad, který se také ukázal jako pravý, popisuje, v něm pan Šlajer popisuje, jakým způsobem naložil s těma částkama, jakým způsobem falšoval doklady. Jmenuje se to tajné
A on tady nařizuje, aby se zlikvidovaly doklady, originály, od kterých, kterými převzal ty peníze od pana Šimsy. Pak tady navrhuje, aby se skartovaly nějaké originály z účetnictví. A zároveň i tato smlouva, která se teda našla. Ono toho bylo těch dokladů hodně, takže asi zřejmě nedokázal zlikvidovat úplně všechno a sfalšovat úplně všechno, co prostě bylo možné. A on říká, on tady píše, že prostě nařizují zlikvidovat veškeré kopie potvrzení, vzory podpisu mě a pana Šimsy, všechny kopie z podpisy a tak dále. Tento dokument mám a mám ho v originále, a respektive v originále založen v soudu, ale mám k němu znalecký posudek, že je to jeho pravý podpis. Jak tyto peníze dále podle vás použil Pratislav Šlajer? Tak ono hlavně došlo k tomu, že vlastně ČSSD potřebovala na volby prostředky. Tak on vlastně šel a ty prostředky použil na volební kampaň ČSSD v tom roce 98, kdy se dostala k moci. Já teda říkám, já vám nemůžu říct, že jestli je někam nosil, nebo jestli to prostě nějakým způsobem posílal, ale že to byly peníze nakonec v hotovosti. Ale vím to takhle od pana Šimsy nakonec, vím to takhle i od pana doktora Popoviče, který říkal, vidíte, vidíte, vaše prostředky nakonec skončily jako kampaň pro ČSSD v roce 98. To znamená, že prostředky z vašeho jmění, těch 70 milionů, měly skončit v černých fondech ČSSD místo toho ostatního jmění, což bylo zhruba 400 milionů korun. Ano, přesně tak. Protože tohle to stále byly naše prostředky víceméně. My jsme tam ten podíl měli a vlastně neměli, čekali jsme, oni byli v úschově proto, že jednak pan Šlajer dal nějakou žalobu obchodní, a jednak se prostě vedly i spory kolem těch valných hromad. Takže ty prostředky měly být zablokovány do doby, než soudy rozhodnou, jak s tím je vlastně naložit. Protože já jsem předpokládal, že ty prostředky, bohužel teda byly vyplaceny, ale kdyby nebyly vyplaceny, tak jsem předpokládal, že ty prostředky nám připadnou, protože to byl náš podíl. Že? To byl, já jsem neobchodoval s žádným cizím majetkem, to byl pouze prostě náš majetek. Vy tady tvrdíte, že vedle vašeho pozdějšího stíhání měl Vratislav Šlajer financovat politickou stranu ČSSD z těchto vašich peněz původně. Máte k dispozici kopie dokladů nebo pokladní doklady, které to potvrzují? No tak, že by jako předával peníze přímo ČSSD, tak samozřejmě nic takového nemám. To byla prostě záležitost, kterou on tvrdil. No tak to, já jsem se možná špatně zeptal, vy máte ve vašem vlastnictví originály kupní smlouvy i doklad, který měl Vratislav Šlajer likvidovat a zařizovat falšování dokladů. Ano, on prostě se snažil zlikvidovat a dokonce píše, že nějaké i falšoval, protože zřejmě se nějak poradil, on měl to známý, že prostě je dobré, když by se něco našlo, tak aby to nebylo pravé. No, takže on i sfalšoval některé doklady, některé směnky a tak dále. No, co mám? Samozřejmě tento doklad mám, ten je prostě v originále založen v soudu, ale soudu to vůbec nezajímá. Jak jsme se zmínili, ty vaše dokumenty jsou ověřené znaleckými posudky na pravost listiny i podpisů. Ano. Nicméně došlo k tragické události v roce 1998. Co se tehdy stalo? Tak ČSSD tehdy v roce 98 přišla k moci a vlastně v roce 99 březnu mě najednou policie zatkla. Já jsem tady několikrát na policii byl, vypovídal nebylo jsem... Nebylo to v roce 99, 23. březen 1999? To bylo datum, kdy mě vlastně policie zatkla. S tím, že mě tedy před prací sebrali, odvezli do Krakovské a tam jsem byl s paní vyšetřovatelkou, které jsem dvakrát byl. Dvakrát jsem jí podával vysvětlení s tím, že ona mi sdělila, že z naší strany nevidí vůbec důvod, že by to byl nějaký trestný čin. Tak když jsem tam přišli, tam přivezli, tak já říkám, ať já jsem vás byl asi před měsíci a vy jste říkala, že neshledáváte v tom žádné trestné jednání. A on říkal, tak teď už shledává. To znamená, takže když jste tam byl s vašimi obviněními, tak to nebylo trestné, ale pokud to inicioval někdo jiný, tedy z pozice pana Šlajera, tak to už trestné bylo. Ano, tak to už se najednou trestným stalo. A ona mi řekla, že údajně jsme tedy vytunulovali fond, že prostě zmizely z něho finanční prostředky. Tak Takže já jsem mi říkal, dobře, to samozřejmě není pravda, my jsme podepsali řádnou kupní smlouvu a prostředky jsme vyplatili. No a žádal jsem jí, aby ty doklady vyzvedla teda z trezoru naší společnosti, což ona odmítla. Ano, k tomu se dostaneme, ale ta tragická událost, kterou jste mě na mysli, bylo zastřelení sebevražda Karla Šinzy. To se stalo tady kdy? No, stalo se to v roce 98 a já o tom jen to, že mi to prostě sdělil nějaký známý, teď už jako nevím kdo, pak jsem mluvil s
vdovou vlastně už po panu Šimcovi, která, nebo jestli oni žili a nebyli nesezdaní, už přesně nevím, která teda požadovala nějaké věci, doklady a tak dále, ale já jsem tehdy říkal, dobře, v pořádku, ale je potřeba, aby notář to nařídil, nebo přijďte třeba s policií, já vám všechno vydám, co potřebujete, ale vzhledem k tomu, že šlo o sebevraždu, nebo pravděpodobně sebevraždu, tak jsem v té věci jako nechtěl nic dělat, že nikdy nevíte, co kolem toho je, že? Jaké to má prostě... A vy tady víte, jaké okolnosti probíhaly kolem jeho údajného zastřelení, sebevraždy Karla Šinze? Tak já opravdu vím jenom tohle. Já vím jenom, že prostě jednou naš nějaký známý, už se takovou nespomínal nikdo, a řekl mi, víš o tom, že se pan Šimce zastřelil tady údajně, a já říkám, nevím, tak teď si to vím poprvé, a ne, potom... No, prostě, že nějak šel z restaurace domů, tam přišel nějak údajně k posteli a tam se nějak měl zastřelit. Několikrát jsme teda, nebo někdo k tomu potom podával policii nějaký návrh, aby to řádně prošetřila, že by nemuselo se jednat o sebevraždu, no ale policie to vždycky nějak údajně odkládala s tím, že oni to už mají prostě uzavřený a že oni teda si... stojí na tom, že to je sebevražda. Myslíte, že jevil známky nějaké deprese, nebo že by měl v plánu se zavraždit, zastřelit? Tak pan Šimsa byl taková rozporuplná osobnost, stejně jako pan Schleyer, oni hodně pili. Takže je možný, že měl nějaké deprese, ale z hlediska normálního života nic takového jsem nikdy nepozoroval. Takže nevím, musela by to být nějaká prostě náhlá okolnost. Ale jako sebevražda jsme... přece jenom... Vyvolává nějaké podezření. No, vyvolává. No, ještě měl totiž dceru, na který hodně, dcerou hodně měl rád, a tak si myslím, a měl manželku vlastně, tak si myslím, že je to takové nepravděpodobné. Potom proběhla následně i prohlídka prostor kanceláře a trezoru po zastřeleném Karlu Šincovi. Byly sejmuté otisky prstů nebo pachová stopa? Jak vlastně probíhalo to vyšetřování? Tak jak já jsem navrhl to, že by se tedy mělo jít do toho trezoru, tak nakonec to provedl až soudce městského soudu, pan doktor Kydelka, který nařídil policii z Prahy 6, teda školy to bylo teda na Praze 2, aby provedla otevření trezoru, kde by měly být všechny ty materiály. Nařídil tedy sejmutí otisků prstů, nařídil tam tedy provést pachové stopy. Poté, když tam přišel, já jsem u toho nebyl, já byl v té době ve vazbě, tak vlastně ta policie tam přišla, otevřela to bez otisků prstů, bez pachových stop, pan doktor Kydalka popadl ty materiály, pořádně nikomu ani neukázal a odběhl s nima na soud. Takhle to prostě proběhlo. Já tady nejsem obeznámený s těmi procedurami, jak probíhá ohledání daného místa, ale nemá důkazní materiály zajišťovat policie, jenom policie. Co tam dělal nějaký soudce? Nebo je to standardní, že soudce je přítomný? Já to taky přesně nevím, on to nařídil. A jestli tomu měl být nebo neměl, já si hlavně myslím, že pokud by byl, že tam měl být jako pozorovatel, že on vlastně neměl nic vyzvedávat nebo to. To měla vlastně ta policie otevří. A hlavně říkám, měla, to bylo trezor po mrtvém člověku, tak přece se měli sejmout otisky prstů, měli se vzít pachové, měli se zajistit veškeré stopy, třeba tam byly nějaké, já nevím, vlasy, nebo více ty jsou věci. Já taky jsem teoretik, já samozřejmě neznám přesně práci policie, ale... Pokud s tím se setkává poprvé, tak přece jenom neví, jak ta procedura má přesně postup. Tak ale mě vůbec napadlo, když přišel advokát za mnou, toho, co on mi dal ex offo, a říká mi, no on to udělal takhle, on to prostě tam, to my jsme protestovali, ale on prostě řekl, že ne, že se to prostě otevře, vzal si to a odešel. No, takže prostě takhle proběhlo nakonec to. A pak se tam našly samozřejmě nějaké falzifikáty, nějaké ofocené podpisy a tak dále. Takže jako pak to bylo velice špatné, protože oni tvrdili, že za to můžu já, ale já jsem trezor v životě neotevřel a nikdy bych ho neotevřel bez policie. No, protože právě z toho byste mohl být nařknut, že jste tam postrčil, anebo naopak něco sebral z toho trezoru, to znamená, že byste čekal až na oficiální otevření toho trezoru. Zbyňku, jaký na tebe ten příběh zatím dělá dojem? Tak na mě to dělá dojem takovej, že pan doktor Mareš se na Institut Aleny Vitáskové obrátil zcela oprávněně, protože aniž bych tady chtěl dělat nějakou reklamu tomu našemu společenství, protože já jsem mimo jiné signatářem manifestu tohoto institutu, který právě má jakoby krédo nebo hlavní myšlenku přestat mlčet o špatnostech a nepravostech naší společnosti a má takovou páteřní ideu ochrana a podpora základních lidských práv a svobod. A já si myslím, že řádné vyšetřování policie a právo na řádný proces je základní lidský právo a základní svoboda. Takže si myslím, že jakoby jsem tady účastníkem tohoto pořadu v úvozovkách oprávněně a jinými slovy, že hlavně je tady pan doktor
Mareš hostem, vaším hostem oprávněně, protože když to shrnu, tak zaprvé mi tam to, co pan doktor říkal, mi tam tak nějak v kontextu těch mých zájmů a těch mých činností na mě jakoby bliká taková kontrolka, když slyším, že SSD, potom na mě bliká další kontrolka, když slyším rok 1998, potom na mě bliká takový zase světý vlko, a to je, jak jste tam spolu hovořili o tom, o těch používání peněz, jak byste tam dával tu otázku, jestli na to má pan doktor nějaký doklad a podobně, tak pochopitelně každý cítíme a cítíme a jsme prostě lidi rozumní a víme, že takové ty špinavé peníze nebo šedivé peníze se dávají zásadně cash, čili to je zase takový to, co mě právě upoutalo, protože v tom mým zájmu, v tom mým šmejdím biznisu se pochopitelně používají a točí také peníze cash. Potom mě tam tak nějak mi to všechno sedí pořád do toho, o čem jsme se už tady v jiných pořadech bavili, ale ta ústřední myšlenka je pořád stejná. A to je takové to trestní stíhání, anebo trestní stíhání na objednávku. Na mě to zase tady tak nějak působí a možná tím víc to na mě působí, že jsem nezúčastněná osoba vůbec té kauze. Jo, já dokonce jsem nejsem ani nějak seznámený s nějakým scénářem, co si tady dneska vy jako moderátor s panem Marešem povídáte. Ale už tam mě působí, jakože prostě už z toho, co tady padlo, není všechno koše, není všechno čistý. A co na mě obzvlášť zapůsobili, tak to byly takový dva momenty, o kterých pan Mareš hovořil, a to, že když upozorňoval na podivné okolnosti nebo podivný motiv takzvané sebevraždy, tak to policii nezajímalo. Já jsem obdobně zmiňoval také pozoruhodné sebevraždy úplně v jiných věcech a v současnosti, když se bavíme o minulosti, a také to policii nezajímá. A potom vůbec ten pojem sebevražda, já si myslím a dovolím si, ne tvrdit, ale dovolím si velmi vážně zauvažovat nad tím, jestli opravdu v dnešní době všechny skutky, kterým policie říká sebevražda, je opravdu sebevražda, a jestli některá takzvaná náhla úmrtí, já za tomu říkám náhla úmrtí, jestli jim takzvaně někdo tomu nedopomohl těm obětem. A tady jako občan, jako člověk, jako občan České republiky, jako spolupracovník institutu paní Vitáskové právě vidím obrovskou výzvu na lidi, kteří řídějí policii a kteří zodpovídají za čas policie, protože si myslím, že tady ta policie má z mého úhlu pohledu obrovské rezervy v té objektivitě a v tom hodnocení takzvaných důkazů. Takže já bych to viděl v té obecní rovině, jo, jako pořád se nám to všechno potkává. Pan doktor hovoří o konkrétních skutcích, konkrétních situacích, konkrétním příběhu, které já v podstatě neznám a ani nemám potřebu ho znát. A já zase reaguji obecně, navíc je mezi námi, řeknu řádově, desítky let rozdíl v tom, co říkám, jak to vnímám situaci dneska já a situaci, kterou konkrétně popisuje pan doktor Mareš. A přesto se tady nám ty body potkávají. Čili já si myslím, že prostě pořád je tady u nás něco schnilého. Ano, je to prostě stejný model, který se jako přeskupí, tak opakuje i v dalších četných případech, které si měl na starosti i ty. Doktor Jan Mareš a detektiv Zbyněk Prousek jsou stále našimi hosty na Svobodném vysílači. Od mikrofonu vás zdraví Vítek. My jsme probrali Vratislava Šlajera, předsedu představenstva investičního fondu Konzus, jakým způsobem svévolně svolával, respektive nesvolával valné hromady 70 milionů, což bylo jmění, které patřilo právě skupině kolem doktora Jana Mareše. S těmito 70 miliony bylo naloženo velmi netransparentním způsobem a probrali jsme i údajnou sebevraždu makléře Karla Šinzy, u kterého tyto peníze byly zablokované, byly schované a které byly předané před jeho sebevraždou Vratislavu Šlajerovi. A po písničce, kterou si právě teď zahrajeme, se podíváme na samotné stíhání na politickou objednávku a uvěznění doktora Jana Mareše. Hezký večer. Doktor Jan Mareš a detektiv Zbyněk Prousek jsou stále našimi hosty na Svobodném vysílači. Od mikrofonová zdraví Vítek. Tento pořad natáčíme v cyklu Občané poškození státem ve spolupráci s institutem Aleny Vitáskové.
Vy jste se tedy, pane doktore, až po tom údajném zastřelení makléře Karla Šinci dozvěděl, že on předtím, před tou jeho sevraždou, vydal peníze Vratislavu Šlajerovi. To jste se dozvěděl až potom? Ano, já jsem se to dozvěděl před tou sebevraždou. On mi to sám řekl, protože on jednou přišel, prostě my jsme už se teda spolu spolupracovali, ale on jednou přišel, řekl mi, že mi něco musí říct. No a vlastně mi tak jako nastavil, řekl, ty peníze já jsem prostě tomu Šlajerovi dal, on mě byl činěný velký nátlak a tohle, co já říkám, no a tím jsem o ně přišel, že jo. On říká, no ale bohužel to se nedalo nic dělat, prostě už nebylo možné prostě nějakým způsobem psát, prostě já s tím nemohl nic dělat. Takže já jsem se vlastně s celou kauzou a investicí musel tím způsobem rozloučit. Jenom jsem mu říkal, zda teda aspoň na všechny ty transakce má teda nějakým způsobem doklady a za to má teda nějak zdokumentované, ať z toho není prostě ještě nějaký další průšvih, co tady mě tehdy napadlo, aniž bych věděl, jaký to bude mít nakonec důsledky. A on mi řekl, že samozřejmě na to všechno má, že jako na to má prostě potvrzení, že mu řekl, že on se nebojí nic podepsat, že mu stejně všechno projde. Takže nějaké doklady k tomu jako byly a ty měly být právě v tom trezoru. Ano, a ty se tam potom našli a nebo nenašli. To vlastně nikdo neví, protože soudce Kamil Kydálka, on si je odnesl. On si je odnesl a dal je tedy do spisu. Tam u některých materiálů se zjistilo, že některé podpisy jsou tam přefocené, že to je prostě, že jsou to částečně falzifikáci. Kdo je, jak je udělal, nevím, to samozřejmě se soud už vůbec nezjišťoval, ale soud z toho dovodil, že teda k té transakci jako nedošlo. Ty originální dokumenty, protože tam se objevilo spousta falzifikátů, on to právě tady pan Šlajer píše, že on skartovával doklady z účetnictví, že vlastně likvidoval kopie potvrzení, on to tady prostě popisuje v tomhle tam svém dokladu. A teď jsme nacházeli už jenom, já jsem tam tehdy nevěděl, na ten doklad se objevil až tady, no a dostal se tady do spisu. A samozřejmě v tom spisu to je, ale jsou tam samozřejmě i originály, které osvědčují, jakým způsobem to vzniklo, kdo to udělal a vlastně to tím pádem dovádí k tomu, kde si peníze vlastně nakonec skončí. Tedy za nevyjasněných okolností se makléř Karel Šinza zastřelil a teprve potom jste se dozvěděl, že před jeho údajnou sebevraždou vydal přes 70 milionů nebo kolem 70 milionů předsedovi představenstva fondu Konzus Vratislavu Šlajerovi. Teď pouhá spekulace, domněnka. Pokud by se makléř Karel Šinza údajně nezastřelil, co by mohlo vyjít podle vás na světlo ohledně převodu peněz od něj na Vratislava Šlajera? Jak by mohl Karel Šinza mluvit, kdyby zůstal naživu? Tak, co by mu hrozilo? Co by hrozilo? Hlavně takhle, já když jsem mu samozřejmě peníze předával, tak na zaplacení, tak já jsem si všechny stvrzenky, všechno nechával podepisovat. Já jsem měl na všechno stvrzenky, měl jsem na všechno doklady. A potom on tedy si zároveň to nechával podepisovat i od pana Šlajera, že dostával ty peníze. Takže tady vlastně by bylo jasné, kam ty peníze šly. A on byl vlastně klíčovou postavou, protože měl přístup jak k účetnictví, tak prostě k hospodaření společnosti. A já nevím, jestli jako prostě on si ty doklady vzal k sobě, nebo prostě jakým způsobem se některé ztratily. Ale on by byl vlastně tím, pro mě byl jako klíčovým svědkem. Jako nevím samozřejmě, jestli by říkal pravdu, to člověk nemůže nikdy vědět, ale prostě on vlastně přesně by popsal tu transakci, kdy, kdo, kde, jak dával. Já jsem se k tomu pak velice složitě dostával. Kdy a jak předával ty peníze, jakým způsobem tomu Šlajerovi dal, jakým způsobem to podepisoval. Já to pak všechno musel, teprve když pustili z vazby, tak jsem to teprve všechno musel zjišťovat, protože tohle já jsem vůbec nevěděl. Já neznal ten princip nebo ten způsob, jakým to bylo předáváno a jak to mezi nimi probíhalo. To znamená, že myslíte, že jeho sebevražda Karla Šinzy přišla tady nikomu vhod? Tak samozřejmě, protože ten moment najednou prostě nebyly doklady, jestli on je tedy někomu dal, nebo si je schoval, to nevím. No a hlavně on už prostě nikdy nemohl říct, že já jsem vzal ty peníze od pana Mareše a dal jsem je panu Šlajerovi. To je to hlavní tvrzení, který prostě je podstatný a tohleto on už mi nikdy nemohl, nebo nikdy už tohleto nemohl nikde říct. Zbyňku, máš informace o tom, že otec jednoho ze současných kmotrů zastával funkci vysokého důstojníka STB a má velmi úzké styky na ČSSD, což ostatně dokresluje konexe předsedy fondu Konzus Vratislava Šlajera také na kruhy STB. Jací to jsou lidé ve tvém případě, Zbyňku, pokud můžeš jmenovat, pokud ne, tak alespoň popiš ty vazby, které jsou v rámci STB na ČSSD. Tak já tady začnu tím, že mě tady zase musím, protože ta debata je gro ty debaty, ten příběh pana doktora Mareše, tak nejen trošičku musím zareagovat, chtěl jsem totiž skákat do řeči, navíc tím spíš, že to spojení je opravdu chatrný. Takže zase dostáváme k tomu, k
tomu s rozdílem více než 20 let, že v tom jeho příběhu a v těch mých současných kauzách a příbězích ohledně šmejdího biznisu, respektive chobotnice, která zatím šmejdím biznisem stojí, že to není, to už víme dávno, že není pouze o nějakých rinčíkách a nějakých stařenkách, ale točí se v tom veliké prachy a veliké kontakty, tak jsem si tady poznamenal, když pan doktor hovořil, takovou větu, komu posloužila smrt zastřeleného. To já bych tady vidím jako takovou klíčovou věc. Přesně jsem se na to ptal, to je přesně tak. To jsem si opravdu jenom poznamenal, ale vy jste vlastně o tom hovořil, tak já to nechci rozpitvávat, jenom jsem chtěl říct prostě v rámci toho, ty naší debaty tady, ty naší diskuze i našim posluchačům, že opravdu to je taková, to z toho, jako z toho dýchá, a pomoct těm posluchačům navnímat tady tu skutečnost, navnímat prostě, komu tedy smrt zastřeleného posloužila. Protože u takových těch, jak já říkám, čistokrevných sebevražd, tam nikdy nemůžeme totiž žádný motiv najít. Naopak je tam celá řada pozůstalých, poškozených a v podstatě ta smrt nikomu neposlouží nikdy. Ale u takových těch záhadných úmrtí, jo, tam vždycky vyskakují takové hypotézy a teorie, a prostě někdy i spekulace, ale na tom, jak jsem vždycky říkám, a v češtině na každém šprochu je pravdy trochu. Další, co jsem tady poznamenal, že si myslím, že musíme, a to je právě smyslem toho, proč jsem se vůbec tomu institutu přidal, že musíme v rámci veřejnosti pořád otvírat tu veřejnou diskuzi k tomu, a že policie nesmí být bez odpovědnosti, že prostě ta policie musí ve šetření ne s myslem palcem nahoru nebo s palcem dolů, nebo jestli momentálně nějaký pan vyšetřovatel, jestli se mu chce dělat, nebo se mu nechce dělat. Jo, čili promítám ten příběh, se snažím aplikovat do takových obecných občanských pravidel, aby prostě každý náš občan tady měl nějaký aspoň elementární záruky. A já si myslím, že když prostě se o tom tady takhle bavíme, ať vezmeme jakýkoliv příběh, a tady je dobře, že ten příběh není ze světa šmejdího biznisu, aby zase nemohl říkat nikdo, že prostě Prousek si tady nasazuje, ale že zapadá do těch příběhů toho institutu paní Aleny Vydáskové, a ten tady zmíním proto, že tento institut sbírá kauzy a příběhy od svých podporovatelů, sympatizantů, nebo jenom od obyčejných lidí. Já se podílím na zpracovávání těch příběhů a řeknu vám, že z toho jde zima po zádech a naskakuje z toho husí kůže, když některé ty příběhy zanalyzujeme, zpracováváme a čteme. Jo, ano, je tam pochopitelné procento lidí, kteří se cítí ukřivdění a pravda je opravdu tam, kde má být, nebo ta spravedlnost. Ale bohužel je tam celá řada příběhů, která opravdu je zcela atypických a která i takovým tím laickým okem úplně očividně z ní vyzařuje, že ten průnik spravedlnosti tam prostě není. Že prostě tam není všechno tak, jak by mělo být. Že prostě, jak bych to řekl, určitý státní zástupci v podstatě se chovají mimo zákon a tak dále, ale nebudu odbočovat. Čili to je takový ten úvod. A teď k té otázce, tak jak jste ji položil, pokud si správně pamatuju, tak máte pravdu v tom, že já jsem, a říkáte to, protože jsem to už jednou zmiňoval v našem nějakým pořadu, že ta ČSSD se opravdu mě objevuje stínově na pohledí té chobotnice, té krakačice toho šmejdího biznisu, proto jsem taky tady říkal, že ten rok 1998 je pro mě takovou kontrolkou, protože pan doktor Mareš má svůj příběh, já mám svoje příběhy, ale je pravda, že jestli někdy šmejdí biznis dosáhl nějakého rozvoje, tak to je rok 1998 a dál. A potom hovoříme o takzvaných zlatých létech 2012 až 2014, eventuálně 15. A to, co jste říkal, já nemám vyloženě důkazy, a proto taky nebudu nikoho obviňovat, o nějakých financování, o tom, že by špinavé peníze ze šmejdího biznisu měly téct do ČSSD, ale předpokládám, že pořád vašeho vysílače víceméně sleduje určitá skupina posluchačů, kteří se zajímá o takový dění, či nejsou to ty lidi, jak bych to řekl, opojení konzumem a návštěvou marketu, ale trošičku přemýšlí nad tím, co se v těch pořadech povídá. Já je taky proto rád pozoruju a poslouchám. Tak si myslím, že si každý posluchač udělá názor svůj. Ale chtěl jsem říct, že v tom šmejdím biznisu třeba je takový stejný prvek, že jsem se tak točili obrovské prachy, obrovské peníze. A i když se nad tím pozastavíme takovým tím zdravým rozumem, tak ty peníze, ti šmejdí kmotři, neberu teďka ty nešťastný světovaný pěšáky,
taky v podstatě nemohli ani utratit. Já jsem to už tady opakovaně říkal, že podle mých reálných propočtů se ve žmejní biznisu, výnosy žmejního biznisu byly v té zlaté éře 4,5 miliardy korun. Čili to je dneska kapitola jednoho ministerstva. Čili když to vezmeme, tak 4,5 miliardy korun si umím velmi těžko představit, jak mohlo několik kmotrů mělnických rozjířit. I když teda mám reálnou představu o tom, jak žili v jakém luxusu a tak dál, ale přesto jsou tady právě typy, a to zase do minulosti, kdy jsem získával ty typy, získávám do dneška, a co na to... Zkusme to zkrátit, Zbyňku, aby jsme nepřežili příběh. Čili tím jsem se dostal k člověku, ano, to, co jste zmiňoval, vrátím se teda, že existuje jeden z kmotrů, jehož otec měl figurovat aktivně v kruzích, ve vysokých kruzích ČSSD, dokonce měl, je tam vztah otec a syn, čili kmotr syn, jeho otec s velkou vazbou na ČSSD, dokonce by měly existovat jakási přímá korespondence mezi ním a panem premiérem Sobotkou. A je pravdou, že s tím šmejdým biznisem na Mělníku nebyla vůle se pohnout. Ale tady ještě dodám, tak je to daleko zajímavější informací. Asi před rokem, možná už dokonce dvouma, on čas běží, jsem dostal takový zajímavý, řeknu, tip, protože to není nic, to je tip. Všechno začíná nějakým tipem. A ten tip je, abych se pídil po politikovi, který má přezdívku Sádlo, protože pokud odhalím tohoto politika, tak se dostanu k tomu, kdo brzdil a nebo brzdí vyšetřování šmejdího biznisu. Já se přiznám, zatím to nevím, ale tím zároveň si myslím, že i kdybych zítra vyplaval v Labi nebo ve Vltavě, takže určitě se najde pokračovatel, který to za mě zjistí. Takže by si ten člověk nepomohl. Ale údajně se na ovlivného politika, údajně se na o mstivého politika, a údajně se jedná, nebo podle toho typu by se mělo jednat o člověka, který je, jak bych to řekl, objednanou, nebo který má zájem na tom, aby brzdil toto vyšetřování. A zase, když to dáváme do kontextu, tak je pravda, že ta vůle vyšetřování toho šmejdu biznisu tady není. Takže tolik moje odpověď, nebudu to rozšiřovat, protože mám v hlavě strašně moc informací. A ještě navíc, když odpovídám, musím třídit, co je potřeba říct a co není třeba říct, abych zase nepokazil nějaké verze teorie. Ale je fakt, že ty prvky ČSSD 98, peníze, které tam mohly týct a nemohly týct, bych rozhodně nechal jako otevřené téma. Ten politik Sádlo, já bych ještě možná to lehce rozšířil, on je také známý pod přezdívkou Zelenář. Nicméně ČSSD poslal celkem 13 milionů, to je poslední informace, než půjdeme dále v příběhu. ČSSD poslal celkem 13 milionů v roce 2009 a 2010 Tomáš Malich. Tomáš Malich je ve spisech STB vedený jako pomocník při mezinárodních obchodech se zbraněmi. Autentičnost spisu zaštítil Ústav pro studium totalitních režimů. Jedná se o medializovanou informaci. To znamená, že spojení ČSSD a STB je velmi silné, dlouholeté, ale samozřejmě se to týká i dalších stran, kteří se přebarvili a část lidí z prognostického ústavu anebo z dalších institucí, čistě komunistických institucí, přecházelo, potom přebarvovalo kabáty a přecházelo do jiných politických uskupení. Pojďme dále, pane doktore, ve vašem příběhu. Vy jste několikrát navštívili ještě před vaším samotným zatčením, ke kterému se dostaneme. Vy jste několikrát ještě předtím, a to jste také sám zmínil, navštívil policii. S čím konkrétně a jak jste pochodil? Tak já si píš takhle, oni mě se jako předvolávali. Takže já jsem prostě si vždycky dostavil, oni chtěli podat vysvětlení, tomu se dělo v konzulsu, já jsem jim to vysvětlení vždycky podal. Oni řekli, že to je v pořádku a tím jsme se rozloučili, takovým způsobem to probíhalo. Je pravda, že i my jsme dávali nějaké trestní oznámení, ale prostě vím, že oni se prostě věcí, co se týkalo pana Schleiera, nebo tohle vůbec nezabývali, je to vůbec nezajímalo. Prostě říkali, co je osoba, která vůbec je mimo naše jakoby, prostě možnosti a tím my se prostě víceméně zabývat ani nechceme. Takže takhle asi to probíhalo na té policii, co prostě nic dělat, co na tom směru nechtěla, že? V roce 1998 ČSSD vyhrála volby, pravděpodobně i s pomocí těchto peněz investičního fondu Konzus, části peněz, to znamená zhruba 70 milionů části z těchto peněz, a rok poté proběhlo vaše zatčení, konkrétně 23. března 1999.
Poslední otázka pro dnešní pořad. Vaše zatčení a následný soud budeme probírat v pořadu následujícím, protože aby nebyl tento pořad příliš dlouhý, tak to rozdělíme na dva díly. Bude to asi snadnější a stravitelnější pro mnoho posluchačů. Myslíte, že vaše následné zatčení bylo provedené na politickou objednávku? Tak to určitě, to samozřejmě, protože já jsem k policii chodil, vypovídal jsem, já jsem se nikde neskrýval, já jsem byl ochoten všechno vysvětlit a doložit. A to zatčení proběhlo tak, že vlastně mě úplně oddělili od firmy, od mých dokumentů, ode všeho, k čemu jsem se mohl dostat. A já vlastně prakticky neměl vůbec žádnou možnost obrany, kromě toho se objevovaly nějaké skutečnosti, o kterých já jsem ani nevěděl. Že prostě já jsem se neměl možnost bránit, to byla podstata toho zatčení, že abych nemohl prostě říkat, jak to bylo doopravdy. To je první věc. A druhá věc, samozřejmě mi i ta paní vyšetřovatelka říkala, že prostě i kdyby ona jako byla objektivní, tak prostě jsou tady takové tlaky a volají z takových míst, že ona prostě s tím stejně nemůže nic dělat. To mi přímo takhle řekla. A o tom všem si budeme povídat v příštím pořadu, protože to jsou velmi důležité okolnosti, které potom následovaly a gradovaly, eskalovaly v našem příběhu. Doktor Jan Mareš a detektiv Zbyněk Prousek byli hosty u nás na Svobodném vysílači. Pořad natáčíme v cyklu pořadu Občané poškození státem ve spolupráci s Institutem Aleny Vitáskové. Já vám, pane doktore, děkuji, že jste byl naším hostem. Mějte se hezky a budu se těšit příště. Já také děkuji a přeji všem příjemný večer. Zbyňku, taky měj se hezky, ahoj. Také děkuji, ahoj, a také přeji všem příjemný večer. Tento i ostatní pořady si, milí posluchači, můžete stáhnout nejenom na stránkách Svobodného vysílače, ale také zavítejte na YouTubeový kanál Studia Tapin Radio, youtube.com/c/studio-tapin-radio. A tady prosím sdílejte tento pořad. Hezký večer. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, příjemný poslech a příště se s vámi těším opět na slyšenou. Prosíme, pomozte nám s propagací kanálu Studia Tapin Radio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad sdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.